Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude po strašně moc dlouhý době haul. Bude to haul za měsíc prosinec a za měsíc leden, spíš teda za ten leden, protože byly ty povánoční slavy. A tak se mi to tady tak nějak nakupilo a já bych vám to všechno teď ráda ukázala. Budou to věci jak z kamenných obchodů, co jsem se normálně koupila v Praze, tak to budou nějaký věci z internetu. Mám to jeden asijský e-shop, nikdy jsem nechtěla se objednávat věci z asijských e-shopů, protože jsem na to viděla hodně negativních videí a recenzí a celkově. Ale řekla jsem si, že proč to aspoň jednou neskusit a nedá tomu šanci. A mám z toho takový smíšený pocity. Tohle všechno uvidíte a myslím, že můžeme jít na to. Začnu s mýma oblíbenýma kouskama oblečení, to jsou crop topy. Vím, že teď je zima a že se teď crop topy moc nenosí, nebo teda respektive vůbec se nenosí, ale byly hodně ve slavě, tak jsem si říkala, že si je nakoupím a když si na to dám třeba nějaký svetr nebo tak, to je v pohodě. Jako první tady mám tady tento klasický šedý s krátkýma rukávama, není na něm nic zvláštního, je vlastně takhle jakoby vroubkovaný, když se na to podíváte zblízka. A je z Pull&Bearu a stál okolo 200, 150, něco tak. Potom tu mám další, ještě tady mám teda na něm cedulku. Ten je ze Zary, takové džínové modré, nevím jestli na té kameře to bude úplně vidět. Stál 160 korun. Potom tu mám další, úplně stejný, akorát v bílé barvě, asi teda i za stejnou cenu a je taky ze Zary, takže nic extra zvláštního, akorát tady byl špinavý od make-up, protože si ho tam asi nějaká slečna zkoušela. Potom tu mám takovou letní věc a to jsou šaty. Já jsem takovéhle, přesně úplně stejné šaty jsem scháněla v létě, černé. Já vím, že asi léto a černá to nejde moc dohromady, ale ten styl a ten střih jsem scháněla úplně přesně takový, jako mají tyhle ty šaty. Jsou něco nad kolena, mají tady krásný detail z takových kamínků a strašně se mi líbí. Je to teda, myslím, že S-ko, ale jsou mi trošku větší, což moc nechápu, protože já mám normálně S-ko, M-ko, Mangono. Stály i 450 korun. Potom tady mám ještě teda jeden crop top. Je zase ze Zary. V Zaře mají nejlepší crop topy a ještě v Top Shopu, ale tam jsou drahý. S-ko, vidíte, tak tady tohle S-ko je třeba menší. Můžeme přejít na ty internetové kousky, jsou z e-shopu Wholesale Buying. Já vám dám na ně odkaz do popisku videa, kdybyste se na ně chtěli podívat. Nedalo by se říct, že jsem úplně nespokojená. No nejsem s nima nespokojená, docela jsem s nima i spokojená, akorát. Myslím, že tady tuhletu věc, má to být asi košile, tak jsem si objednávala v jiné barvě, ale nejsem si tím úplně jistá. Každopádně i ta barva je hezká, je to taková lososovo, až taková stará růžová. Má tady tento detail na rukávu, což nějaký velký zlatý knoflík, vypadá teda docela nekvalitně, ale. A myslela jsem, že bude podzadek, ale není podzadek, což mě štve. Zezadu je to normálně krátký a tady na boku je to delší, což mě mrzí, protože já moc nemám ráda věci, které mi nezakrývají zadek, ale tak co se dá dělat. Každopádně jsem s ní spokojená, myslím, že se unosí, hlavně teda v létě. Další věc z toho e-shopu je něco na způsob kabátu, nebo teda přišlo to jako svetr, myslela jsem si, že to bude takový spíš kabátek. Nevím, co si o tom mám moc myslet, nevím, jestli to úplně vynosím, nevypadá to špatně, ale čekala jsem něco jiného. Ty věci vypadají dost jinak než na obrázku, což musíte s tím počítat, protože ty věci jsou levný. Sice je tam teda dražší poštovný, ale tak co se dá dělat, posílají to z Číny, že jo? Trošku jiný střih jsem čekala, nevím úplně, jestli ho vynosím, nevím, jestli se mi líbí nebo ne, asi si to budu muset rozmyslet. Nevím, nevím, fakt nevím. Když už jsme u toho e-shopu, tak vám ještě ukážu věci z toho e-shopu. Objednala jsem si pop filter, což je vlastně taková věc na mikrofon. Vy, kdo zpíváte, tak asi víte, co to je, vy, kdo ne. Tak asi víte, jak některý zpěváci mají prostě normálně mikrofon, zpívají do takový jakoby síťky, tak to je ono. A já jsem si to objednávala asi den před Štědrým dnem, takže jsem nevěděla, že dostanu mikrofon, který už tam ten popfilter má zabudovaný, tak jsem si ho objednala zvlášť, takže mám vlastně doma popfilter úplně k ničemu a budu ho asi prodávat, takže kdo byste měl o něj zájem, tak mi napište do komentářů. Posledními věcmi, co mám z té stránky, jsou štětce, protože každý si vždycky objednává štětce a vždycky je strašně vypaluje, tak jsem to musela zkusit taky. Docela teda smrdí, ale to nevadí, protože jsou strašně příjemný. Jejich 10 stály asi 5 dolarů. Štětec na tvářenku, na make-up, bronzer na oční stíny, na blendění, no jsem s ním moc spokojená. Potom tu mám ještě dva kousky z oblečení a tou jednou je tento svetr. Je myslím, že z Reserved, stál asi 300 nebo 400. A potom tu mám ještě jednu věc z oblečení a tou je tento cardigan nebo takový hodně dlouhý svetr. Ještě teda úplně nevím, jestli se ho nechám, protože je jakoby i můj, i mamky. Navíc nebyl úplně nejlevnější a přijde mi, že mi moc nesluší. Je teda z manga, pište mi do komentářů, co si o něm myslíte. A ještě jako takový doplněk,
tady mám mojí obek, je to vlastně klasická černá taška, možná ji někdo znáte. Můžete si vybrat, jakou barvu chcete té tašky, jakou barvu tady těch uší chcete. Můžete je buď mít takový z koženky, anebo takové lanové, prostě to vypadá jak lana. Jestli jste někdo četl můj příspěvek na blogu z mého wishlistu, tak tam jsem ji měla akorát v hnědé barvě, akorát potom jsem se jako uvědomila, že v hnědé barvě se mi asi nebude k ničemu moc hodit, protože nosím hlavně černou, takže jsem si pořídila tuhle tu černou. Přicházíme ke kosmetice, mám tady tři věci z dekorativky CZ, ten e-shop asi podle mě všichni znáte, já už jsem si tam dřív chtěla něco objednat. Vlastně jo, já jsem si tam už jednou něco objednala, v létě jsem si tam objednala takovýto metalický tetování, protože to byl strašný boom a všichni to museli mít, tak já jsem to musela mít taky. Tentokrát tu mám tři věci, je to paletka očních stínů od Slíku. Jsou takovýhle. Přijdou mi jako hodně vánoční barvy, je to teda Vintage Romance. Potom tady mám tady tohleto duo konturovací, je tam rozjasňovač a bronzer. Já jsem na to viděla hodně recenzí, hrozně moc lidí se to chválilo, nebo teda holek se to chválilo. Ten bronzer je takové spíš teplejší barvy a spíš se hodí na léto. Pokud scháníte něco levného a rozjasňovač s bronzerem v jednom, tak si určitě kupte tohleto duo od Slíku. A jako poslední tu mám štětec Petra Lovelyhair. Hrozně dlouho jsem ho chtěla, nebo aspoň nějaký z té kolekce. Je to M57 a je na konturování. A jsem s ním moc spokojená, akorát ta cena není úplně nejlevnější, stojí myslím 250 korun. A potom tu mám jednu drogerkovou věc a to je kompaktní pudr od Dermacolu, je to v odstínu 3. Já jsem se ptala na Twitteru, kdo mě nesledujete, určitě mě sledujte, jsem tam jako Anna Asouzová. A ptala jsem se vás, nebo vlastně vás holek, jaký pudr z drogerie je nejlepší, protože jsem byla v drogerii a nutně jsem potřebovala nový pudr a já používám ten Stay Matte od Rimmel. Ten mi prostě přijde lepší než tenhle, já si nemůžu pomoct, já si na to nemůžu moc zvyknout. Protože jsem strašně dlouho měla ten Stay Matte a ten tolik neprášil, přijde mi, že tady ten hodně práší, ale není úplně špatný. Tenhle příště už asi ne, ale věřím, že hodně lidem vyhovuje. A jako poslední věc tady mám Kulmu Super Curl od Remingtonu. Poslali mi ji na recenzi, má hrozně hezkou barvu mimochodem, je taková světle růžovoučka, to je hrozně pěkný. Ta Kulma je super, protože vlastně nemusíte skoro nic dělat, jenom si tady dáte takhle vlas a uděláte a ono vám to takhle namotá, ale přijde mi, že to je asi na kratší vlasy, než mám já, protože já mám fakt dost dlouhý, nevím, tady se to možná tak nezdá, ale mám je takový docela už nekvalitní, co musím přiznat a myslím, že to je na kratší vlasy, takže pokud máte vlasy třeba někam posem, tak je to úplně ideální. Pokud hledáte něco fakt dobrýho, co vám ty vlasy rychle natočí a zůstanou vám tak, tak tahle Super Curl je na to skvělá. Tak a jsme na konci videa, tohle by bylo asi všechno z těch věcí, co jsem si koupila. Je tu teda ještě jedna věc, o které bych chtěla mluvit a to je, že jste mi psali na Instagram, jestli už je Hive, aplikace Hive, o které jsem mluvila v nějakém z minulých videí, jestli už je zpřístupněná na Androidy nebo kdy bude zpřístupněná. A psali jsme se s Hivem nebo s lidma z Hiveu, že už Hive je na Androidu, takže pokud vy, co máte Android, jste si toho ještě nevšimli, tak si ho určitě stáhněte a můžete mi tam napsat, protože zatím mi tam moc lidí nepíše, takže vy, kdo mi tam napíšete, tak vám určitě odpovím a budu ráda, když mi tam napíšete, takže zase odkaz máte v popisku, stejně jako na většinu tady z těch věcí. A to bude asi všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, určitě mi napište do komentářů, který kousek se vám tady z tohohle toho haulu líbil nejvíc. To by bylo teda úplně všechno, mějte se krásně, uvidíme se zase u dalšího videa příští týden. Užívejte si leden. Now we got closer. Separated from my ex, so we got closer.